Channel DJ J. Music Power. Takže to máme atrakci Chobotnice. Za 40 korun, ne za 50, tak jsem říkal po Pride videu. Monorail videu, za 40 korun. 40 korun, Chobotnice on ride day plus. Tak jdeme, odlišíme se tady jméno, mám hry na poradní dvojí zabudňování, snad pro vás jdem. Libochovická pouť 2012. Sobota. Thank you.
dvojí zavodňování, zadržíme s jedem. Když ji držím, jinak by vyletěla. Byla teda atrakce Chobotnice on ride, zajíždějí za 40 korun. Provozo tam kolomazníček. Donator kolomazníček. A to brát, když jsem pomalu vejízdy, končí ten dynamik, páni chlámci, tím všetá rodiče, se tady máte zájem na vejízdy. Pojďte na ten kýbu, pojďte si tady. A tak, co pomožete, vám stále vyjít, zrovna volá na jízdy, nové na jízdy, roči. A jízdy, brát, we'll be right back.